Čau lidi, vítám vás u nového videa, pořád ještě jsem ve Whistleru a dneska jsem tady s Kubou Rubským, který už je tady whistlerský lokál. Jsi tady 5 let, si říkal? A dneska jsem si říkal, že bych vám rád ukázal jednu jízdu z bike parku ze zhora až úplně dolů, abyste viděli, jak dlouhý nebo velký ten bike park tady vlastně je. A vybrali jsme takovou směs trailů, kde na začátku jsou to nějaký technický traily a dole jsou zase nějaký skákavý, takže je to taková dobrá kombinace a já si myslím, že snad vás to bude bavit. Takže jdem na to. Tak jedem. Tak pojď. Tak začínáme. První trail se jmenuje Freight Train, který pojedeme tady jenom kousek a pak se budeme napojovat na další traily. Myslím, že by to měla být nějaká skoro 10 trailů, který protneme. Musíme to nějak hulit za každou cenu, v pohodě. Takže tohle je druhý trail, technický, který se jmenuje Original Sin. A Kubo to tady má najetý brutálně. Tady vemu zkratku. Možná pro dušku, nevím. Skákat tenhle ten double, bohužel tam do toho někdo vjel, a nevadí. Tak. Východ nám nevyšel. Nevadí, ještě to máme dolů. Kousek, ježiš, já mám povolený pedál. Máš? To bych si půjčil možná. Nečím vám nosím, ostane se něče povolí. Já mám ten pedál dobře povolený. No nevadí. Tak jedem. Na to musím myslet. Taky po chvíli dotáhnout. Nebo já se možná zeptám, dáme to má nějakou ledvinku. Hey guys, can I ask you, don't you have a multi-tool or something? Perfect, thanks a lot. You're welcome. You too. Můžeme tam doleva, ale tam dál asi bych jel. Okay. Tak jo, pokračujem. Vyřešeno. Tady dáme takovou alternativu. Takový docela hustý sjezd, takovou skálu. Už jsem to párkrát jel, ale je to fakt hustý. Tyhle ty velký kameny, to je úplně bomba. Mě hrozně baví tohleto jezdit. Oh. Známej Oakley Sender. Pěkně.
zjistím. Tak co? Jedem? Nebo přijdeš ty vpravý a pojedem za tebou? Ne, já pojedu za tebou, to vypadá líp. Tak další trail, Goat's Gully. A jeden z takových nejtechničtějších trailů v celém parku. A uvidíte to sami. Spoustu kamenů, takový skoro až trialový věci. Ale mě tohle se teda docela hodně baví. Já beru zkratku. Trošku bahínko. Klouže to jako prase. Jedem tohle? Tady jsem měl teda co dělat, abych to udržel. To teda mega klouže ty kameny. Pokračujem. Pokračujem tady. Jsme se napojili na modrý trail Blue Velvet. Na chvilku si odpočinem. Ale je to jenom taková spojka. A pak se vrátíme na technický traily. Konkrétně na trail, který se jmenuje In Deep, který teď začíná. Tady je to hodně na úzko. S 800. Trochu mi mlátí řetěz, tak doufám, že to nebude moc otravný. Kameny jsou oslizlý. Trochu norčoru. A toho ještě bude trošku víc později. Tady to bude dobře uklouzaný. A další trail, Fat Crobat. Mě taky, proto musíme jet. Thank you.
Moje oblíbená část s lávkama. A teď přijde ještě jedna dlouhá. Většina techniky je za náma a teď nás budou čekat hlavně ty skákací traily. Takže změna úplná a tady jenom rychlá spojka po cestě. Další trail, D1, D1, tenhle ten už jsem vám ukazoval v minulým videu, ale to vůbec nevadí, protože je to totální bomba. Joho! Právě teďka jsme v polovině kopce mezi dvouma lanovkama Fitzsimmons a Garbanzo. A Kuba má měkýše. Super. Jdem. Tenhle trail jsem asi jel nejvíckrát ze všech tady za celý týden. A prostě tohle je bomba. Jo. Rozhodila kamera, tak jsem nechal Kubu odjet, ale pokračuju. Jo. Tohle je prostě boží.
flip. Jenom se mi pohla kamera. Práskáš na zem. Tak taky myslím, že mi trochu uchází zadní kolo, ale to už dojedem. Doufám. Manuálek. Poslední skok tady na Dead Merchant. No food can. Yes. Taky bych řekl, že mi to trošku uchází. Pokračujeme. A tohle je spodní část A-line, jednoho z nejznámějších trailů na světě asi. Tohle tady taky jezdí spousta lidí. A uvidíte proč. Dobře. Hoši. Velký skok. Pojďme. Suicide. Prásk. Do závěrečné části A-line, která vede v lese, tam trošku techniky a pak ještě pár závěrečných skoků a už jsme skoro dole. Transfer, tohle je super, úplně. Já! Úplně nejdál. To závěrečný skok. Teď už jenom dojezd. Yes. To je bomba. Dík moc. Tak jsme se zvládli. Tyjo, to se podařilo. To fakt to bylo dobrý jako. Jakože fakt super kolo. No.